Ahoj, vítejte na IFA v Barceloně. Já se právě teďka nacházím na stánku Roboroku, který určitě znáte, protože u nás na fzone.cz ukazujeme velmi často jejich robotické vysavače, které jsou velmi populární a taky docela prémiové. Tady na stánku se pojďme spolu podívat na nový model Curve 2 Pro, který by měl mít spoustu nových zajímavých funkcí. A nebude to všechno, taky si ukážeme třeba zajímavé robotické sekačky. Tak pojďme na to. Ještě než se dostaneme k té úplné klasice, stojí za zmínku nový koncept 4 v 1, který potěší všechny bydlícím v malém bytě. Roborock totiž zkombinoval pračku a sušičku s robotickým vysavačem, který má stanici přímo v těle pračky a vyjíždí z ní. Samozřejmě zvládne i mopování a díky propojení s pračkou u něj nemusíte řešit doplňování a vylévání vody. Koncept se hodí pro někoho, kdo má pračku na dostupném místě. Pokud ji jako já máte v samostatné uzavřené místnosti, asi by vás tohle spojení tolik neoslovilo. Revo Curve 2 Pro je nový robotický vysavač, který se chlubí hned několika přednostmi. Za prvé mu nedělají problém vyšší prahy do 4 cm, i když zrovna tenhle chudáček se nám trochu zaseknul. Nic na plat, obsluha ho po chvíli vysvobodila a pak už jezdil po schůdkách nahoru a dolů bez obtíží. Zvládne taky vyšší koberce, jak vidíte na téhle ukázce. Vysavač umí samozřejmě i mopovat, přičemž sám si chytře odloží mopovací kotouče v základně, kde je taky vydezinfikuje, když je nepotřebuje. Do základny se také sám vysypává a bere si z ní vodu. A podívejte, jak to vysavači sluší v těchto designových podobách. Vedle zvýšení na adaptivních kolečcích se vysavač umí dle potřeby taky snížit. V běžném režimu má vysunutý 360 stupňový lidar pro monitorování okolí, ale když chce, tak ho umí schovat, aby zajel i pod opravdu nízký nábytek. Jeho výška je pak pouze 7,98 cm a v tu chvíli se orientuje pouze podle kamery, kterou má vpředu. Ohromí taky vysoký sací výkon, ale cena okolo 32 000 korun leckomu zvedne obočí. Značnou pozornost Roborock věnoval taky robotickým sekačkám, které se začínají výrazně prosazovat a vidět to bylo i na veletrhu IFA. Ukázal nám 3 modely a některé se později dostanou i do Česka, i když jejich cenu zatím neznáme. Model Q1 je nejzákladnější, hodí se pro malé zahrady, výšku sečení si musíte nastavit manuálně, zvládne ale AI mapování prostoru. S1 je o něco lepší, plně se řídí aplikací a zvládne lépe a přesněji zajet do rohů a k obrubníkům. Nejlepší je Z1 s pohonem všech 4 kol a nejdelší baterií, pokročilou navigací a schopností vyjet opravdu prudký kopec, jak ostatně vidíte zde na ukázce. Sekačka taky zvládne vysekat požadované vzory do trávníku. Tak co na Curve 2 Pro říkáte, zaujal vás? A nebo máte doma zahradu a spíš by vás zaujaly ty robotické sekačky? Určitě nám dejte vědět v komentářích a já se na vás budu těšit u dalšího videa, třeba odsaď z IFY.